Krásný dobrý večer, poprosím o trošičku kosmickou atmosféru, o trošičku setmění. Já vás dnes v té zkrácené přednášce zvu na periferii kosmonautiky, na periferii vesmíru. A to obrazně i doslova. Přesně jak tady zaznělo, mezihvězdné lety, to je něco, o čem si dnes můžeme zatím nechat jenom zdát. A nebo ne, nebo ty projekty existují. Jaké jsou možnosti, na co narážíme, jaké jsou plány, projekty. Pojďme si to ve stručnosti proletět. Jak jsem říkal, já vás zvu na periferii, opravdu na periferii. Sám jsem měl tu čest napsat několik tisíc článků o kosmonautice, létání do vesmíru a o všem možném souvisejícím okolo. A když jsem dneska se na tu přednášku chystal, tak jsem si udělal malou inventuru, kolik jsem toho napsal o mezihvězdných letech. Není to taková ta cimrmanovská nula, ani jednou, přátelé. Za 30 let, co se věnuju kosmonautice, jsem napsal přesně jeden článek o mezihvězdných letech. I to asi svědčí o tom, jak moc je tahle ta problematika profláklá a důležitá, ale to vůbec neznamená, že by byla nezajímavá. Pojďme se nejdřív uvést do nějakých kosmických vzdáleností trošičku. Většinou se ve vesmíru bavíme o sice vysokých rychlostech, kilometry za sekundu, možná desítky kilometrů za sekundu, nějaké metry za sekundu a tak dál. Tady se budeme bavit o rychlosti světla. 300 tisíc kilometrů za sekundu. No a pojďme si to uvést do nějakých představ. Na měsíc letí světlo 1,3 sekundy. K Venuši 2 minuty 41 sekund. K Plutu, když je Zemi nejblíž, 3 hodiny 48 minut, a k sondě Voyager 1, která je dnes nejvzdálenějším komunikujícím objektem vyslaným do vesmíru lidskou rukou, letí signál rychlosti světla rádiové vlny 18 hodin. Nejbližší hvězda Proxima Centauri je od nás vzdálena přes 4 světelné roky. Pojďme si ty časy převést do měřítek letu běžné kosmické techniky. Když letí sonda na měsíc, letíme 3 dny. Ne 1,3 sekundy, ale 3 dny. K Venuši typicky letíme 5 měsíců, k Plutu jsme to zvládli pod 10 let. Voyager 1 je na cestě skoro 40 let a Proxima Centauri, kdyby Voyager putoval k Proximě Centauri, tak tam skončí za 77 500 let. Nejbližší hvězda, aby tam doletěla a zjistil, že tam v podstatě není nic zajímavého. 77 500 let. Nejvzdálenější objekt lidstvo kdy dokázalo vyslat do vesmíru. Kdybychom poslali jinou sondu, nejrychlejší automat, co jsme kdy vyrobili, sondu Helios, která zkoumala slunce, ta dosáhla rychlosti geocentrické, čili ve vztahu k Zemi. Ale je to trošku ošemetné, protože samotná planeta Země se pohybuje rychlostí 30 km za sekundu. To znamená, že když ta sonda letí vhodným směrem a vhodným způsobem, tak samozřejmě, že se to dá trošičku našidit, ale geocentrické rychlosti dosáhla téměř 100 km za sekundu. Kdybychom ji poslali k nějaké blízké hvězdě, tak už se dostáváme pod 15 000 let. Pohon. Držme se zatím toho, co máme. Ne nějakých hyperprostorových motorů, jak vídáme ve Star Treku nebo Star Wars. Často se lze setkat s tím, no tak lítáme do vesmíru, máme raketoplány. Měli jsme, už jsou v muzeích. Máme rakety, raketoplány, kosmickou techniku. Dejme tomu větší nádrže, ono to trošku zvýší rychlost a už u té hvězdy budeme. Prosím vás, kdybyste vzali klasický raketoplán, jeho kyslíkovodíkové motory, což dnes bereme jako to nejlepší palivo, jaké máme. A s pomocí raketoplánu a těch jeho silných kyslíkovodíkových motorů, které osobně označují jako zázrak techniky, jen v těch motorech by se dala udělat samostatná úžasná přednáška, kdybyste vzali raketoplán a tyhle ty motory a chtěli se dostat k blízké hvězdě za rozumnou dobu kratší než 100 let, tak byste potřebovali nádrž na kapalný vodík a kyslík, která by byla 55x větší, než je objem známého vesmíru. Takže, jak by řekl Zimmermann, tudy ne, přátelé.
tudy ta cesta opravdu nejde, čili teď bychom mohli skončit. No ale pojďme dál. Většina všech různých konceptů, když se podíváte, počítej s tím, že dobře, dostaneme se třeba na tu rychlost desetiny rychlosti světla. Nebo na pětinu rychlosti světla, 60 000 km za sekundu. Šílený je to. Obrovská spotřeba paliva, energie, zdrojů, ale nějak to uděláme. No jo, ale pak přiletíme ke hvězdě a letíme rychlostí 60 000 km za sekundu. My musíme taky brzdit. Takže když se plánovala 500-tunová průzkumná sonda, což tak nějak na tu komunikaci a všechno možné je tak akorát na těch pár světelných let, pokud bychom o ní vůbec měli vážně uvažovat. Tak pak někdo řekl, no ale budeme taky potřebovat snížit tu rychlost. A najednou se zjistili, že z té 500-tunové sondy, kterou urychlíte, máte pár kilogramů užitečného zařízení, které ubrzdíte. Jedeme dál. Mezihvězdná hmota. To je něco, co si málo kdo uvědomuje, že je nebezpečné, ale v mezihvězdný prostor z hlediska člověka, naší země, je to vákuum, absolutní dokonale. Jeden centimetr krychlový, jeden atom, přibližná hustota. No jo, ale když si vezmete takový Voyager, který letí rychlostí těch svých 17 km za sekundu plus minus, tak on, protože má průřez 12 metrů čtverečních, tak vlastně za 80 minut za sebou udělá tunel o objemu 1 kilometru krychlového. Už proletí hodně velkou dráhu. Kdybyste ho zrychlili na rychlost desetiny rychlosti světla, tak tedy kilometr krychlový je za ním každé 3 sekundy. Já si teď dovolím jednu nekorektní věc, jeden nekorektní výpočet. Budu předpokládat zrničko prachu o hmotnosti 1 gramu. Z hlediska mezihvězdné hmoty je to obrovský balvan. Střetnutí se zrničkem o hmotnosti 1 gramu je extrémně nepravděpodobné. I když na té dlouhé cestě se stát může. Ale znovu, berte to prosím jako trošku nekorektní výpočet, ale myslím si, že zrnko písku o hmotnosti 1 gramu si asi každý z nás představí líp, než zrnko o hmotnosti 1 miliontiny gramu. Takové zrnko o hmotnosti 1 gramu, které se řítí rychlostí těch 17 km za sekundu, má energii 145 000 joulů. Úplně stejně jako 1,5-tunový automobil, jedoucí rychlostí 50 km. To znamená, kdyby do Voyageru narazilo 1-gramové zrníčko, tak do něho právě narazila oktávka jedoucí ve městě bez brždění. Za 80 minut kilometr rychlový, to jsem říkal, a teď si představte, že byste ten Voyager zrychlili na tu desetinu rychlosti světla. 1-gramové zrníčko, které by mu tam tak nějak se flákalo a stálo v cestě, při té rychlosti, desetinu rychlosti světla, má energii 450 miliard joulů. To je úplně stejně jako plně naložený a natankovaný jumbo jet pohybující se cestovní rychlostí 850 km za hodinu. V tuhletu chvíli se Voyager sráží, nebo sonda o průměru těch 12 metrů, průřezu, 12 metrů čtverečních, sráží s plně naloženým jumbo jetem. Představme si, teď pojďme do těch korektnějších čísel, nebude to zrníčko o hmotnosti 1 gramu, 1 miliontiny gramu. Tak furt se nám ten jumbo jet smrskne na petangovou kouli, kterou proti té sondě, a jedno jestli je to Voyager, nebo jak tady bude za chvíli Ikarie, mrskneme rychlostí 850 km za hodinu. Petanková koule. Miliontina gramu. Všechny projekty mezihvězdných sond proto počítají s nějakou formou stínění a ochrany před tou mezihvězdnou hmotou. Hmotnost budoucího planetu, ale to už jsem říkal, těch pár kilogramů, nedej bože, kdyby jsme do toho postavili lidi. Kosmická stanice, hmotnost skoro 500 tun, šestičlenná posádka, ale potřebujeme jim každý rok dovést 30 tun zásob. Paliva, náhradní díly, všeho možného. Teď si představte, že by měli letět někam na 100 let. Potřebujete úplně jinou spolehlivost techniky. Nemáte možnost žádného zásobování, ničeho takového. Dostáváte se do závratných výšek, takže lety s lidmi zatím asi ne. No a doteďka jsem mluvil jenom o technice a technologiích, které máme k dispozici.
Když chodíte do kina, všude možně vidíte červí díry, umělé černé díry, hyperprostor, modifikace časoprostoru. To jsou hezké technologie, ale mají jednu nevýhodu. Umí se v nich pohybovat jenom ti, kdo je vymysleli. My to zatím neumíme, já to nechci zhazovat. Samozřejmě, že jsou to teoretické možnosti. Když si dávno, který si osvícený vědec prohlásil, že člověk nikdy nebude cestovat rychleji než 15 km za hodinu, protože při vyšší rychlosti dojde k nenávratnému poškození jeho tělesných orgánů. Takže nezhazujme tyhle myšlenky, ale nebudem si nalahávat. Zatím je k dispozici nemáme. Jedním z těch plánů, jak využívat netradiční technologie, je třeba jakási sonda, která by pomocí magnetického pole nasávala tu mezihvězdnou hmotu před sebou a tu pak spalovala ve svých motorech. Prostě nápady jsou do budoucna. Tak. Proč bychom se měli nějaké hvězdě vydat? To je taková trošku složitá otázka. To není na takový dětský hloupý a proč? Aby jsme to vyzkoušeli, ale k čemu to bude? Víte, ono se říká, že když dnes vyrobíme tu nejlepší sondu, jakou dokážeme a pošleme ji někam, tak za 20-30 let se najde někdo, kdo vyrobí ještě lepší a tu naši stejně předběhne. A co tam zjistíme u těch hvězd? Proč se tam potřebujeme vydat? Jenom proto, aby jsme pořídili pár snímků, prosím, kdyby jsme poslali sondu v 60. letech, tak dnes s pozemskými a kosmickými dalekohledy máme lepší snímky tady od Země, než by nám zprostředkovala ta sonda, která by někam doletěla. Pokud by doletěla, pokud by fungovala, pokud by přežila a tak dále. Takže i ten důvod, i to dětské proč má svůj smysl. V 19. století se plánovalo, tohle je takový zajímavý projekt, projekt Orion, v 19. století se plánovalo, že by rakety mohly být poháněné výbuchy. Ne plynulým spalováním pohonných látek, jak známe dneska, ale asi si každý dovede představit, třeba jste to i zkoušeli, já kdysi ano, vezmete hrnec, dáte pod něho petardu, hrnec otočíte vzhůru nohama, utečete. A hrnec vám krásně poskočí nahoru. Tak se kdysi plánovaly rakety, které by byly řízené nebo poháněné těmito výbuchy. Hledaly se cesty, nezlobme se na ně. V roce 1947, se začátkem atomové éry lidstva, která si moudrá hlava vymyslela, že ty atomové výbuchy by mohly pohánět meziplanetární a dokonce mezihvězdnou loď. A tak vznikl projekt Orion tenkrát. Nezaměníte s kosmickou lodí Orion, kterou dnes vyvíjí NASA. Bráno, dnešním pohledem to byl úsměvný projekt. Házet za sebe atomové bomby, co by palivo odpalovací je pod zadkem a tím se nechávat postrkávat dopředu. Přitom prosím, atomový výbuch ve vákuu má úplně jiný účinek než tady na Zemi. Žádná tlaková vlna. Tam prostě musíte třeba do toho atomového výbuchu přihodit lopatičkou něco, abyste měli nějaké částice, které vás posunou dopředu. Velice stručně, Orion je samozřejmě utopická vize, ale byl rozpracovávaný na poměrně vysoké úrovni dlouhou dobu. Tady vidíte, že by vzadu se házely ty atomové bomby. Máte tam soustavu obrovských absorpčních pístů, které by ten náraz stlumili a předali do té vlastní lodi. Zase, prosím, nebavíme se o kosmické lodi velikosti autobusu. Tady se plánovalo o to, že by ten Orion měl průměr třeba 20 kilometrů. No a jen jsem si dovolil skopírovat takovou zajímavou tabulku. Když se podíváte, byly tam různé verze lodi Orion. Ta poslední z nich měla možnost vydat se třeba ke hvězdám. Měla na své palubě měla mít mimochodem startovací hmotnost 8 milionů tun. Hezký číslo, ono se to dobře poslouchá v té prezentaci, že? 1080 atomových bomb ve svém skladišti, ve své nádrži, abych tak řekl. A pozor, každá bomba měla vážit 3000 tun. Přestože atomovou bombu dokážete dělat mnohem menší, že pár desítek kilo, tam šlo o to, že ty atomové bomby byly zabalené v jakémsi kokonu hmoty, který by zaprvé bránil tomu radioaktivní materiál, aby se dostával dál, ale zároveň by se odpařil a tím by potlačil tu kosmickou loď dopředu. Když se podíváme na další variantu Orionu, protože to byla jediná možnost, jak spoutat takové množství energie a dostat lidmi vyrobené zařízení někam dále ke hvězdám, tak tady vidíte projekt, kdy startovací hmotnost by měla být 40 milionů tun. Loď by měla být urychlena na rychlost 1000 km za sekundu, čili 33% z rychlosti světla a k první nejbližší hvězdě by dorazila za 1330 let. Spolehlivost a tak dále pomíjíme.
V 60. letech se objevila raketa Saturn 5, obr mezi raketami, král mezi raketami, která vozila kosmonauty na měsíc. Tak se přemýšlelo, že by se použila právě pro let ke hvězdám. No a vyšlo, že by se poslala tak 5 kilogramů těžká sonda, kdybyste dokázali na tu raketu naložit ještě tak 8-10 urychlovacích stupňů. Tam se uvažovalo o jedné strašně zajímavé věci, ze které mimochodem těží do dneška sondy Voyager. Pošleme něco ke hvězdám, ale nejsme schopni s tím komunikovat, ale budeme zároveň doufat, že naše děti budou chytřejší než my a budou schopné s touhletou věcí vymyslet způsob spojení za 100 let. Prosím, když startovali sondy Voyager, tak nikdo nevěřil, nebo málo kdo věřil tomu, že budeme schopni je řídit a že s ním budeme schopni komunikovat za 5, za 6 let. Po 40 letech to je prostě, to byla utopie. Nebyla na to technika a technologie. Kdyby, já vím, že kdyby je takové divné slovíčko, ale kdyby sondy Voyager letěly o 10 let dříve, než letěly, tak s nimi nejsme schopni udržovat spojení. Oni letí přesně s tím technologickým a technickým pokrokem a vezou se na té vlně, takže my třeba víme, že tak za 10 let s nimi už nebudeme schopni udržovat spojení, pokud nevymyslíme zase něco lepšího, jakože asi vymyslíme. V březnu roku 72 se vydala první sonda do mezihvězdného prostoru. Byl to americký Pioneer 10, který letěl nejprve k Jupiteru. No a protože měl vysokou rychlost, tak se vydal i ke hvězdám. Opustil, nebo opouští sluneční soustavu zase, kde je hranice sluneční soustavy. Jenom taková perlička na své palubě nesla tahle ta sonda to slavné poselství mimozemským civilizacím. Když už teda letí do toho mezihvězdného prostoru, co kdyby jsme tam dali cedulku se zpáteční adresou? Víte, tahle ta slavná cedulka, strašně známá notoricky, já jsem ji použil, to jsem s kosmonautikou teprve začínal koketovat. Když jsem někdy v 5., v 6., v 7. třídě na základní škole dělal výzdobu na přední stranu sešitu do přírodovědy, tak jsem ji tam namaloval. A naše osvícená paní učitelka mě přinutila těm lidem domalovat plavky, co kdyby přišla inspektorka. Mně to přišlo absurdní, nebylo to absurdní. Prosím, tahle ta plaketa vzbudila, ale to se člověk dozví až po čase, s odstupem, až studuje dobovou literaturu, nejen tu populární, ale až jde trošku do hloubky problému. Vzbudila obrovskou kontroverzi ve Spojených státech a emoce. Naštěstí už bylo tak blízko startu, že se nedala odstranit. Takže část aktivistů si stěžovala, že jsou tam zobrazeni běloši. Že je to diskriminace větší části lidské populace. Část si stěžovala, že ti lidé jsou necudně neoblečení. Část si stěžovala, že ta žena je v takové podřízené pozici vzadu, kdežto ten muž je ten, kdo zdraví a vítá, a že to prohlubuje stereotypy o naší planetě. Já si prosím, pardon, nedělám legraci, protože když pak letěly sondy Voyager, jo, tady roboti... Roboti si taky stěžovali, jo, že to je špatně podáno. Když letěly sondy Voyager, lidské postavy z nich zmizely a zůstal tam pouze suchý matematicko-fyzikální vzkaz, proti kterému nikdo nemohl nic namítat. Tohle to taky svědčí asi trošičku víc o nás. No. V srpnu a září roku 77 odstartovaly sondy Voyager. Voyager 1, Voyager 2, které se vydá na tu Grand Tour, na velkou cestu po sluneční soustavě. No a dnes je s nimi udržováno spojení těch skoro 40 let poté do vzdálenosti 135 astronomických jednotek a 113 astronomických jednotek. Voyager 1 18 hodin putuje signál, než dorazí k Zemi. Ten signál zeslabí na miliardtinu miliardtiny původní síly. To je úžasné, co dokážeme prostě na tu vzdálenost, na tu propast číst. A je to jeden jediný světelný den, necelý, 3/4 světelného dne od nás. Tady ta gramodeska ještě jednou. Dodnes nejlépe zpracovaný projekt mezihvězdné sondy vznikl v letech 73 až 78 na půdě britské meziplanetární společnosti, kdy na desítky nadšenců strávili tisíce hodin bez počítačů s logaritmickým pravítkem v ruce, malovali, kreslili, probírali to, debatovali a vznikl projekt Daedalus.
Do dneška se z něho žije, pokud se někde cituje mezihvězdná loď nebo ukazuje, tak je to právě projekt Daidalost. Oni to opravdu promysleli na všech možných rovinách. Tady vidíte jeden z těch nákresů, kdy tenkrát plánovali, kdy se snažili vymyslet mezihvězdnou loď takovou, která bude vycházet ze stávajících nebo brzy dostupných technologií. Vymysleli loď, která by byla montována na oběžné dráze Jupitera. 54 000 tun by byla její odletová hmotnost. Měla to být vlastně dvoustupňová raketa. První stupeň, druhý stupeň. 54 000 tun odletová hmotnost, z toho 50 000 tun by připadalo na palivo. Mimochodem, těch 54 000 tun je víc, než jsme kdy jako celé lidstvo vypustili do vesmíru od doby Sputniku. Dobře, kdybychom započítali těch 130 startů raketoplánů, které létaly nahoru a dolů, to bylo vždycky 100 tun nahoru, 100 tun dolů, asi bychom se na nějakou takovouhle částku dostali, ale je to přibližně tolik, kolik jsme dokázali od doby Sputniku, to bude příští rok 60 let, vynést do vesmíru. Tankování téhleté lodi mělo proběhnout u planety Jupiter, kde by také byla postavena. Pomocí balónu mělo být z atmosféry Jupitera těženo helium. Helium 3, které by se pak předělávalo do formy pevných peletek. Každá peletka by měla hmotnost, projekt vznikl v Británii, takže přesně jednu libru. 250 peletek by každou sekundu bylo vhozeno do toho obřího raketového motoru, aby, a tam by byla pomocí elektromagnetických paprsků zahájena řízená reakce atomová v těchto peletkách. Ty by pak vytvářely pracovní plyn, který by vlastně proudil z té trysky rychlostí 10 600 km za sekundu a tím by tu loď tlačil dopředu. Aby to nespálilo trysku, tak řízená reakce měla být uvnitř trysky držena pomocí elektromagnetického pole. Zase pro srovnání, když startují dnešní klasické obyčejné rakety, co máme, tak ta rychlost výtoková spalin je 2 až 4 km za sekundu. Tady máte 10 600. Daidalos měl být urychlený na rychlost 12% rychlosti světla. Tady máte rozpis těch peletek, které byly vrhané do motoru. Počítalo se tam i s tou ochranou před tou mezihvězdnou hmotou. Taky tam vepředu měl být beryliový štít, který by vážil 50 tun, měl být tloušťku 7 mm. No a počítalo se dokonce s takovým vtipným řešením, že až by skončily činnosti motory, tak vlastně by vyletěla před Daidalos sonda, která by kolem ní vytvořila atmosféru. Velice řídko, bylo tam prostě pár desítek kilogramů nějakého plynu a ta sonda by vlastně letěla v takovém bublině plynové, která by se snažila odklánět ty částečky z cesty, aby nedošlo k nějaké kolizi. Kromě toho na palubě Daidala mělo být 500 robíků, robotů malých, kteří by zajišťovali veškeré opravy a servis. Když pak britští nadšenci dělali druhou verzi Daidala na papíře, tak vymysleli takový zajímavý koncept, že by ten Daidalos doletěl k nějaké hvězdě, tam by nějak, neví jak, ale zbrzdil, našel by si planetu velikosti Jupitera, a během následujících tisíce let by tady těchto 500 drobných opravářů postavilo kopii Daidala, natankovalo by Daidala a zase by se vydali už dál dvě sondy. A takhle by to pokračovalo dál a dál do vesmíru a v podstatě by se to replikovalo do nekonečna. Samozřejmě spolehlivost, zdroje energie, ale prosím, popusme dnes večer trošku uzdu své fantazie a nebuďme moc kritičtí. Vždyť je to hezký snít o letech ke hvězdám. Podívejte se, tady je srovnání Daidala ve srovnání se Saturnem 5, tím králem mezi raketami, který jsme zatím dokázali dostat do vesmíru. Jako cíl Daidala byla vybrána Barnardova hvězda, která je od nás dálna 6 světelných let. Proč? Protože je poměrně blízko a protože od roku 1938 až do své smrti v roce 1995 nizozemský astronom Pete van de Kamp tvrdil, že dokázal u ní pozorovat pomocí astrometrie jednu až dvě planety velikosti Jupitera. Žádný jiný vědec jeho pozorování nedokázal zreplikovat, nikdo to nedokázal potvrdit. Bylo to předmětem spousty učených disputací a rozbrojů. Dnes víme, že Barnardova hvězda určitě nemá planetu velikosti Jupitera. Možná,
ale spíš ne, je to nepravděpodobné, může mít nějakou malou kamennou planetku velikosti Země, Venuše či Marsu. Takže to je taková ironie osudu, že přestože známe tisíce exoplanet dnes, tak zrovna Barnardova hvězda, ke které měl Daedalus letět, tak je vlastně zcela bez planet s velkou pravděpodobností. Kdybychom posadili na nějakou tu mezihvězdnou loď lidskou posádku, tak se dostáváme do úplně jiné dimenze. To asi nemá moc dlouhý smysl rozebírat. Dostáváme se do úplně jiné dimenze energeticky, časově, hmotnostně, i co se etických problémů týká. Protože je nepravděpodobné, že by ta loď to dokázala překonat tu vzdálenost třeba za jednu generaci. Poslat tam lidi hibernované, poslat tam třeba jenom zárodky a až ta loď najde nějakou příhodní hvězdnou soustavu, tam ty zárodky nechat v úzovkách dozrát. Stroje, aby je vyučili a předali jim zprávu tady ze Země, proč vlastně byli někam vysláni. Vzbuzuje to samozřejmě miliardu etických otázek, o tom bychom mohli se debatovat strašně dlouho, ale jsou to plány, o kterých se uvažuje Vis Interstellar. Tahle ta sonda by neměla možnost zásobování, dočerpávání. Bylo by strašně těžké vyrobit uzavřené prostředí pro ní. Tohle je biosféra u amerického Tucsonu, kde došlo k pokusu vytvořit takový uzavřený ekosystém. Stejně se to nepovedlo tady na Zemi, a to na to byl obrovský rozpočet a prakticky neomezené další zdroje. Úplně na závěr, poslední věc, kterou bych rád seznámil, nejnovější hvězdný projekt, který tady je, Starshot, střela ke hvězdám, který je vlastně z letošního roku a je samozřejmě z určitých hledisek přitažený za vlasy, jako ostatně všechny mezihvězdné lety, ale je zajímavý. Těží z jednoho základního faktu. Těží z toho, že světlo nemá hmotnost, má však hybnost. Co to znamená? Když vezmete baterku a posvítíte na zrcadlo, tak vlastně to světlo tlačí na to zrcadlo. Zanedbatelnou silou, pochopitelně, těžko se vám podaří to zrcadlo rozbít nebo zhodit ze zdi. I když některé děti tvrdí, že to možné je, ale tak. Ale tohle je koncept, který využívají třeba takzvané sluneční plachetnice. Technologie a technika, která není nějak masově rozšířena, ale už je tady máme, už jsme ji tady měli. Ano, sluneční záření vytváří tlak. Co kdyby jsme dokázali to světlo koncentrovat do úzkého paprsku? Ta loď by nemusela táhnout sebou tisíce, desetisíce tun pohonných hmot nebo desítky tisíc atomových bomb nebo něco podobného. Ale ta loď by mohla vlastně palivo nechat tady na Zemi. A právě pomocí plachty by se mohla pohybovat dopředu. Letos představil ruský fyzik a dnes už miliardář, asi ho fyzika nebavila, tak změnil povolání, Yuri Milner, projekt, do kterého chce investovat 100 milionů dolarů a poslat první průzkumné automaty ke hvězdám. Jak už jsem říkal, nevýhodou tady tohoto světelného pohonu a v podstatě jakéhokoliv pohonu z této kategorie je strašně malá účinnost. Pokud budete mít světelný zdroj o síle 1 gigawattu, tak vám vyvine sílu 7 newtonů. Pokud si pod tím těžko něco představíte, tak vězte, že celý jeden blok atomové elektrárny Temelín by v tom případě stačil k uzvednutí sklenice s pivem. To je obrovské množství energie, ze kterého získáváte strašně málo. Proto taky ten projekt hvězdného výstřelu počítá s miniaturní sondou o hmotnosti celého 1 gramu. A tohle by mělo letět ke hvězdám. Do toho 1 gramu už dneska téměř dokážeme nacpat kameru, počítač, laser pro komunikaci, dokonce i ždíbec plutonia jako malou baterii palubní. Takhle dneska vypadají družice některé, prosím. Už dneska jsme schopni vyrábět družice o velikosti poštovní známky. Já vím, je to přitažené za vlasy. I Yuri Milner tvrdí, prosím, že je potřeba asi 10 technologií zlepšit o mnoho řádů, než máme dnes, ale že by to mohlo jít. Takže ta mezihvězdná sonda by najednou neměla hmotnost tisíců tun, milionu tun, ale 1 gramu. 10 milionů laserů umístěných na 1 km², každý laser o 10 kW, by namířili svůj paprsek na tuto sondu velikosti poštovní známky, respektive i s nějakou plachtou. Ta plachta by měla trošku větší hmotnost, asi 4 gramy.
zamířili by na tuto sondu a tlačili by ji dopředu. Celá sonda, jak jsem říkal, měla by hmotnost 5 gramů. Kdyby ty lasery zabrali a dokázali se udržet namířené na tu sondu po dobu 10 minut, tak by vytvářeli tah 670 newtonů a ta maličká mikrosonda velikosti poštovní známky by za těch 10 minut už byla na třetině cesty k Marsu, ale co je podstatnější, měla by rychlost asi čtvrtiny rychlosti světla. A tady už se dostáváme na něco, co je zajímavé, protože u té hvězdy by byla za 20 let. Znovu opakuju, je tady potřeba vyřešit neskutečné množství problémů. Skladování energie pro ty lasery, udržení, zamíření laseru ve chvíli, kdy se vám točí země, pohybuje se rychlostí 30 km za sekundu dopředu, vlní se atmosféra a teď udržte to na desítky milionů kilometrů přesně na velikost poštovní známky. Miniaturizace, komunikace. Mně osobně třeba není jasné, jak to udělat, aby se ta známka nevypařila v úvozovkách. Když tady máte, když by vlastně měla dostat během 10 minut energii srovnatelnou s výbuchem hirošimské atomové bomby. Dobře, ale z těch všech projektů ruku na srdce je tady asi těch otazníků zatím nejméně a třeba se to jednou povede. Nepřišli jste na mě, přišli jste na Ikarii, je mi to jasné, takže přestoupíme k Ikarii. Co se závěru nějakého týká? Já bych to řekl asi takhle. Včera jsem přednášel na jedné konferenci pro manažery. To je taková prima akce, kdy si všichni vykládají, jak jsou dobří, jak to dělají ještě líp, jak a tak dále. A tam jsem vykládal o vizích do budoucna. Ta konference měla podtitul Moc myšlenky. A vykládal jsem o pilotované výpravě na Mars. O těch starých plánech, dnešních plánech budoucích, jak se mění představy, jak se mění důležitost. A oni se mě pak nakonec zeptali, prosím vás, a můžete to třeba zhrnout do jedné věty? Víte, my si to zapisujeme. Tak když to zapisujete, tak do jedné věty, přátelé, pamatujte si, že vždycky to jde udělat lépe, jinak lze vymyslet něco nového. Nehažte flintu do žita. Podívejte se, jak se ty představy o těch mezihvězdných letech proměňovaly. O těch naprosto naivních představ, přes méně naivní. A znovu, myslím si, že ten projekt toho hvězdného výstřelu má mnoha úskalí, bez diskuze. Není to otázka technologií dnešní doby. Ale myslím si, že to už je něco, o čem by se minimálně dalo uvažovat. Podívejte se na zrovna ten marsovský projekt. Já tím s dovolením skončím. Když před 60 lety Werner von Braun a i jeho vlastně sovětský protějšek Sergej Korolev plánovali výpravu na Mars, tak Werner von Braun počítal, že planetolet bude mít odletovou hmotnost 4000 tun od Země. Bude potřeba 150 startů kosmických raket, a každá z těch raket bude mít hmotnost 5500 tun. 150 startů, 5500 tun. Největší fór je v tom, že těchhletěch lodí mělo letět 10 společně. Takže všechno to dejte krát 10. Sergej Korolev měl úplně stejný plán. Plánoval sice jenom 2 planetolety, aby tam byla redundance, ale zase byly malé rakety. Plánoval po dobu asi 1 roku 2 starty obří rakety o hmotnosti 3000 tun denně. Uznáte sami, že tohle to je z ekonomického, technického hlediska a dalších asi trošku nereálné. Dnes tady máme, uplynulo 60 let a máme chlapa, který se jmenuje Elon Musk. A ten tvrdí, že na ten Mars to dokáže udělat mnohem jednodušeji. Že dokáže s raketou, která bude mít hmotnost něco kolem 10 000 tun, 6x odstartovat, ale především se s ní dokáže vracet zpátky na místo startu, že to bude celé vícenásobně použitelné a že dokáže během krátké doby pomocí těchto jenom 6 startů jedné rakety dostat na Mars loď, která uveze 100 až 200 lidí s kompletní výbavou. A pracuje téměř s reálnými technologiemi. Vidíte, jak se to za těch 60 let posunulo? Já si myslím, že takhle se můžou posunout i ty mezihvězdné lety. To, co o čem dneska jenom sníme, ale to je dobře, že o tom sníme. Prosím, pokud nebudeme snít a pokud si vůbec neuvědomíme ta úskalí a nenamalujeme ty čáry a mantinely a nedáme si pravidla, tak nikdy na tom mezihvězdném hřišti nebudeme hrát. Pak bude platit to opravdické, per aspera ad astra, přes překážky ke hvězdám.
Děkuji za pozornost. Thank you.